Hledáte byt v osobním vlastnictví, v cílové zástavbě. A co byste řekli na byt, který je v domě, kde je jenom 5 bytových jednotek? Mé jméno je Martin Štěrba a více než 4 roky pomáhám lidem s koupí a prodejem nemovitostí tady v Novém Jičíně. A je tento byt to, co hledáte? Pojďte se podívat dál. Dům je na Souhorové ulici a do města můžete jít procházkou nebo autobusem. Pokud dojíždíte za prací do Frýdku Místku, pak oceníte právě polohu, protože na rychlostní komunikaci E462 najdete bez proplétání městem, což hlavně ve špičce není nic příjemného. Bydlíte v paneláku a vzpomínáte si, jaké v létě horko, když je ten panelák opravdu spálený? Není tajemstvím, že v cílové zástavbě se lépe bydlí. Je zde prostě příjemný. No a v zimě? V každém pokoji jsou samostatné kamna na topení. A v tomto pokoji navíc krb. Dokážete si představit, jak sedíte u tohle krbu třeba v zimě? Byt svou velikostí 70 m čtverečních nabízí dost místa i pro uložení sezónních věcí. Využít však můžete třeba sklep nebo půdu. Koupelna je z brusu nová, a to včetně rozvodů, takže ta největší investice zde již proběhla. Chcete vědět víc nebo přijít na prohlídku? Tak mi ještě nezavolejte. Mějte se pěkně a těším se brzo na viděnou.